Petici za pojmenování letiště po zesnulém ex-prezidentovi podpořilo na internetu už 79 tisíc lidí. K výzvě se nyní připojila i Rada hlavního města Prahy. Význam Václava Havla a jeho zásluhy o Prahu a stát jsou mimořádné. V tuto chvíli tedy ten náš tisk se obrací na vládu, respektive na ministerstvo financí, které je tím rozhodujícím orgánem vlastnicím nebo řídící akciovou společnost letiště Praha, do jejíž gesce by spadalo přejmenování. A máme tam zdůvodnění, proč se domníváme, že by to bylo dobře, že to je věc, která jednoznačně bude ukazovat světu na jednu stranu význam Václava Havla a na druhou stranu, že to je věc, která podle našeho názoru Prahu jako takovou velmi zviditelný, protože název letiště Praha je název místopisný a letiště Ruzyně bohužel implikuje daleko více pojem věznice Ruzyně. Iniciátorem nápadu je režisér a producent Fero Fenič. Praha je jedno z mála měst ve světě, které mají tolik cestujících na svém letišti, které nemá žádné oficiální jméno. Protože ve světě vlastně na všech kontinentech neexistuje kontinent na naší planetě, kde by velké letiště neneslo jméno po významném člověku dané země nebo dané oblasti. Česká republika konečně taky může mít takové letiště díky tomu, že taky konečně má jméno, má osobnost, která obstojí před současníky i budoucími generacemi. Věřím, že někteří členové vlády, pokud by měli s letištěm jiné záměry, o kterých se šušká, že jsou tam ruští nebo čínský zájemci o koupi, tak pravděpodobně budou mít trošku s tím problém, ale věřím, že nakonec vyhrají zájmy většiny našich obyvatel.